Napsal, že v jeho obrazech hraje důležitou roli nejen jeho ruka umělce, ale i umělecká paměť. Často si s pozoruhodnou přesností vybavuji, co jsem spatřil před desítkami let. Proto sudacké skály jsou na mých obrazech ozářeny tím paprskem, který zářil na věže Sorrenta. U břehu Feodosie, tam se vlny tříští o podobný val, jaký jsem zřel z terasy domu v tureckém Skutari. Před 205 lety se v tento den ve městě Feodosia narodil malíř Ivan Ajvazovský, profesor Petrohradské umělecké akademie, malíř námořního generálního štábu, jemuž se dostalo čestné hodnosti kontradmirála, autor zhruba 6000 velkolepých pláten. Úroveň výtvarného umění poklesla a já jsem vždy snil o znovuzrození jeho velikosti. Kdo mi pomohl? Kdo mě inspiroval? Kdo mě to naučil? Byli to Cézanne, Van Gogh, Gauguin. Tohle jsou ti, kdo uvolnili mého ducha. Je třeba mezi své umělecké prostředky zařadit všechno. I kdyby měl být člověk inspirován vývěsním štítem, nebo třeba takzvaným lidovým lubokem, anebo něčím zcela primitivním. Všechno se může hodit a být k užitku. Důležité je objevit všechna bohatství, která skýtají možnosti výtvarného umění. Dnes, 29.7. roku 1881, se narodil Ilja Maškov, ruský malíř, král zátiší, jeden z organizátorů spolku Bubnovy valjet, česky Kárový kluk. 29.7.1836 byl na pařížském náměstí Charles de Gaulle odhalen vítězný oblouk. Náměstí se také říká hvězda. Oblouk se stal jednou z pamětihodností francouzské metropole s výstavbou monumentu, který nechal zřídit Napoleon Bonaparte na znamení vítězství francouzské armády v bitvě u Slavkova, se přestalo hned po Napoleonově pádu. Stavba pokračovala až za krále Ludvíka Filipa. Roku 1840 pod klenbami oblouku prošlo pohřební procesí s ostatky Bonaparta, které byly přivezeny z ostrova svaté Heleny. Nyní znovu pročítám verše Borise Kornilova. Kolik je v tom síly a talentu. Zapsala si v roce 1941 do deníku básnířka Olga Bergolcová. Byl mým prvním mužem, manželem a také otcem mého prvního dítěte. Boris je v táboře, možná zahynul. Kolik síly, víry a odhodlání měl, člověk z něho cítil prvek nekonečnosti v životě. Byl přesvědčen o pravdě a správnosti svého konání. Kam se to všechno podělo? Před 115 lety 29.7. roku 1907 se narodil Boris Kornilov, jeden z talentovaných básníků své doby. Dožil se pouhých 31 let. Padl za oběť stalinským čistkám v roce 1938 jakožto účastník tzv. Protisovětské trockistické organizace. Jeho verše se publikovaly a dokonce se k ním skládala i hudba. To vše již po smrti Kornilova. Jeho tvorba doslova zlidověla. Dámy a pánové, dnes je 29. července roku 2022.